tam ohelníci jsou aspoň ryby přechodí. Jsem padal dopředu! Protože jsem padal dopředu! Já jsem se držel! Ale dobrý, to nás vyplivlo, kdyby to, tak budu pádlovat, neboj se! To bych pádloval hned! Ale to nás vyplivlo, to je v pohodě! Já kdybych udělal toto, tak zase naberem vodu, ale zase bych pádloval. Tady je další, jo? Podívám, máme čas, ne? Tady někde zastavíme. To bude asi hodně vysoký toto už. Tak. Dobrý. Kde les? Můžu to podžet? Jo, bože, já se ho taky podívat. Upadám se za pšou, budu hned pádlovat. Nám to neukladá. Toto. Dobrý. Myslím, že dobrý, ne? To jsou zas dva, že? To je to samý. Tady to není vysoké. Pohoda. Tam nic není. Tam je spíš. A tam je jaká. Tady bych to normálně lupl zprava. Pohodě. Zadek už je asi čistý, ne? No, dobře. No, to ty šutry jsou mokrý, na tom je ta trabina. A to je na hovno. Tak. Dobrý, jsi tam? Lepší, jo? Já si to nepamatuju, že? To už je lep. No se to mění. Mění, no. Je tam nějaké šitele. Právě. A jako je to zbytečný, jo?